Remal je vyráběn v ucelené řadě, která je schopna uspokojit vysoké nároky každého zákazníka. Vyrábí se v těchto modifikacích: Standard, Plus, sněhobílý, Profi, Forte, protiplísňový, stěrka, štuková hmota, fasáda, Color, Airless. Velmi důležitou součástí malování je vlastní příprava. Příprava podkladu, například škrábání, drobné vysprávky, plošné tmelení, izolace skvrn, omytí stěn a u nových štukových omítek broušení a v neposlední řadě zpevnění volných částí z podkladu penetrováním. Před každým malováním je velmi důležitá znalost podkladu, abychom mohli zvolit vhodný typ remalu. Nezapomeneme, že každý minerální podklad musí být suchý a vyzrálý. Tato barva je vhodná pro všechny druhy minerálních podkladů, omítky i sádrokartonové desky. Podle typu podkladu a doporučení výrobce barvu naředíme. Běžnou praxí je, že první nátěr je vždy řidší pro lepší zakotvení do podkladu a druhý finální, hustší konzistenci slouží k dotažení perfektního nátěru. Při malování nejčastěji používáme malířskou štětku, malířský váleček a techniku stříkání. Výrobky Remal se na trhu prodávají v bílé barvě, kterou můžeme podle potřeby tónovat tonovacími pastami nebo v bohaté škále odstínů namíchaných již z výroby a v poslední řadě v požadovaných odstínech, které se míchají na míchacích strojích ve specializovaných prodejnách. Klasickým malířským nátěrem je Remal Standard, vyznačuje se vysokou paropropustností a lze jej velmi dobře tónovat. Nejběžnějším malířským nátěrem je Remal Plus, jehož výhodou je otěruschopnost, výborná kryvost a krátká doba zasychání. V dalším řadě Remalů je Remal Profi, který už svým názvem napovídá, že je určen náročnějším zákazníkům, kteří požadují vysokou bělost a kryvost, otěruschopnost a svým složením umožňuje nanášení vysokotlakým stříkacím zařízením. Pro ty, kteří vyžadují nejvyšší stupeň bělosti, je určen Remal sněhobílý. Tento zářivě bílý malířský nátěr se vyznačuje módním matným vzhledem. Nejen na sádrokartonové desky je určen Remal Forte, jehož nespornou výhodou je omyvatelnost a vysoká bělost. Na problematická místa je vhodný Remal protiplísňový. Omezuje výskyt nepříjemných plísní díky vysokému podílu antibakteriálních přísad, které extrémně odolávají plísním. Všechny druhy Remalů vynikají vysokou paropropustností, čímž umožňují aplikaci na sanační omítky a zároveň splňují vysoké ekologické nároky.